Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na bitvu, kde se mi stalo něco, co se mi ještě nikdy za osmý rok hraní této videohry nestalo. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak jsem říkal, uh, mě, mě to, co se stane v této bitvě, se mi ještě nikdy nestalo. V této hře mám na všech účtech zkombinovaných, já nevím, 120-130 tisíc bitev, uh, což je ekvivalent, já nevím, 15 tisícům hodin třeba, 12-13 tisícům hodin. Prostě osmý rok hraní a... V té hře už jsem prostě viděl Amoreky za full do mauze. Viděl jsem tři de stáry v jedné bitvě prostě na jedné straně týmu. Viděl jsem toho spoustu. Ale ještě se mi nikdy nestalo, že by mi s jiným tankem než s Dead Starou, která před buffem počtu munice měla jenom 12 kousků. Došla munice. A nestalo se mi to ani v bitvě, která, pokud na to nezapomenu, vám vyjede tamhle vpravo. Nestalo se mi to ani s 8,5 tisícovou bitvou s tímhletím strojem v den, kdy vyšel. A mi ta munice docházela. Ale tady v té bitvě mi bohužel dojde úplně. A tím pádem já vás vítám u bitvy. No já nebudu úplně spoilovat. Prostě dojde mi ta munice. A Uh, ale prostě. Podle mě vás ta bitva bude mrzet, jako společně se mnou. Prostě budete fílovat ten můj smutek. No, každopádně jdeme na to. Uh, je to teda desítkový matchmaking, čtyři, desítky, 3 devítky na každé straně, docela dobrý MM, 3TDčka, uh, což je pro tenhle ten stroj dobrý, protože tahle mapa je velmi otevřená a celkově prostě. Uh, Dobrá mapa na tenhle ten stroj, velmi dobrá mapa na tenhle ten leten stroj. Uh, můžete využívat výbornou pohyblivost, můžete využívat uh, samozřejmě dohled, a bonus, a vaši speciální mechaniku, která vám dovoluje držet tanky dvojnásobně díl na spotu. Potom, co trefíte. Tak, uh, hnedka tady na začátek, uh, tady byl placený herec s 157 heavenou a já jsem jí dal ránu a teďka jsem chtěl dát druhou, ale bojuji, jsem ji netrefil. Uh, trefil jí někdo jiný? Mně se neozvala ani hláška. Buď ghost shale, nebo jsem jí prostě mysnul, nevím, trošku jsem jako výr, výr, výrt čempoval tadyhle nad, tý, nad tou ranou. Každopádně nám už umřel jachtigr a uh, já jsem si teďka našel uh, tady prostě e S-tovku. Podle děla vidím, že ta e s je stoková a teda nám trošičku umírá tým uh, náš uh, Czech toxic predator. Prostě jak nám to padá, ne? <laughs> prostě jako... jako Japka ze stromu, nebo hrušky ze stromu, nebo jak je to přísloví. Prostě asi během 15 sekund nám umřeli tři tanky. No a tohle ta bitva prostě už teďka vypadá, že je v podstatě jako prostě vyřešeno. Další tank mrtvý za ani ne dvě minuty uh, nám umřeli čtyři tanky. No a já jsem v podstatě jako nestihl nic udělat, já jsem prostě najel do pozice, stihl jsem si tady dát 2000 damage a zatím jsem neměl tu příležitost v té bitvě udělat nic víc. No, tady jsem čekal, že mi píkne ta stovka, což se přesně stane. A já teďka musím využít toho, že na mě ta, to ekilo nečumí, musím využít toho, že mám velmi dobrý DPM -ko a začít tady prostě sekat ten damage. Co je na tom enemy týmu hodně blbý, je, že nemají v podstatě žádný dobře hečkovatelný tanky. Měli grilla, ten už je mrtvej, pak mají standarda, kterýho jsem zatím hečkovat nemohl. A já tady vozím 7 heček. Ovšem nebudu předbíhat, k tomu se ještě dostaneme. Umřel nám teda další tank, je to teda 2v6. A tady jsem si teda pojistil tu ránu, nechal jsem si doměřit a zabil jsem toho standarda. Tady jsem měl štěstí trošku, že mě netrvala dead Star. A na druhou stranu týpek moc nedoměřoval a já jsem píknul... Pak jenom kousíčkem věřit, že kdyby trefil, tak bych asi pravděpodobně by tohle byla poslední, poslední hra daného dne, protože bych prostě rage quitnul. Naštěstí se to nestalo a já teďka potřebuju nabrat trošičku nějakou vzdálenost. Můj jediný přeživší je devítkový TP, po kterém se teďka rozjeli, rozjeli všichni animáci. A já díky tomu, že oni ho teďka budou chtít, tak budu mít animáky do, do Crossfireu a může střílet do boku. Takže rána do e stovky, vidíme, že se, jim spodlo ve městě Star, které na ránu, což je velmi dobrý. No a tadyhle se mi už začaly trošičku klepat ruce, protože jsem, já jsem v té bitvě viděl tu výhru, protože jsem si říkal, hm, dobrý, tak já mám ještě 14 HPček, uh, tady je jeden tank na ránu, tady je druhý tank na ránu, tady je tank na dvě rány, pět jsou heavy hm, na, tři rány, pak má ještě SM5, která nevím kde je, ale je to prostě otevřená mapa, můžu tady zabít jeden tank, druhý tank, třetí tank, prostě Měl jsem už v hlavě, touhle dobou, přesně tady, tady, jak jsem vytřel tu ránu na tu 500 Hevinu, tak jsem už měl v hlavě přesně plán, jak to zahraju. Můj plán byl dát ty 500 HEV ránu ať je, ať je na dvě. Doufal jsem, že mu TP dají ještě jednu a pak by byl na Mezi tím bych si já zabil tu 704, tu je stovku, tu stáru v pořadí takřka libovolným, prostě jak by, mi, jak by mi oni dovolili tím, jak by na mě koukali. Ale už jsem začal být trošičku jako nervózní, takže tady můj aim nebyl úplně dobrý, A tady byla opět druhá neúspěšná rána. No a v tuhle tu chvíli se můžeme všimnout, že už jako mi pomalinku, ale jistě, ty náboje docházejí, už mám poslední tři APčka. A já jsem si teďka řekl, že bych potřeboval zabít tu 704. -ku. 704 se rozjela, já na ní nevidím. Tam no, OK. A zabiju tu stáru. Tak. Dávám ránu 704 a tady jsem udělal obrovskou chybu. On na mě píkuje. Tohle to, když jsem viděl, tak jsem měl smrt před očima. Já jsem si tady ještě střílel do toho TDčka. Naštěstí on po druhý mi snul Takže já jsem uh, tady touhletou dobou už to bylo 1v5. Já jsem tuhle tu situaci uh, teda dvěma ránama, dvěma uh, one shot, one killama uh, snížil na 1v3. A ta S75 se objevila tady a full HP. A už jednoduchou matematikou můžeme, můžeme uh, zjistit, že uh, pokud mám 9 nábojů a myslím si, že AP má 260 alfu, tak už nám to jako nějak nevychádza, protože jako prostě moje uh, 9, jako jo, mám ještě tři standardní APčka, ale, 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 už jako tady, tady mi začíná hodně týct do bot s tou municí. Mně to touhletou dobu ještě nedošlo. Já jsem já jsem měl prostě svých starostí v té bitvě dost. Neměl jsem čas na to řešit munici. A vlastně až za chvilku mi to napíše někdo v četu. Tato bitva samozřejmě hraná na streamu. Takže kdybyste chtěli tady ty uh, kulervoucí bitvy vidět na streamu live s mojí live reakcí a komentářem, určitě budu moc rád, když uh, přijdete. Stačí dát zvoneček na tomhle kanále a přijímat notifikace vždycky, když budu streamovat. Tady přijde bohužel série Dvou nebo tří špatných rán. Tady byla jedna špatná rána, tady bude druhá špatná rána. je dvou tady těch špatných rán standardníma APčkama. Tohle byla obrovská chyba. Já jsem měl střílet goldy, ale já jsem chtěl kvůli té alfě střílet, střílet uh, a, uh, normálně APčka. Protože má 65, uh, APčka mají 310, byla tady šance, že ho dám na ty dvě APčka, je tady větší šance, že by ho na, dvě, na dva goldy nedal. Každopádně jsem ho dvakrát bouncenul. a uh, On mi dal teda dvě rány, tady tu ránu bouncne, což je v podstatě jako jedno, protože já už mám teďka posledních 8 APček. Dávám mu ránu, nechávám mu jedna by the way, prostě jedna. Tady jsem udělal další chybu, uh, prostě mi nedošlo. Touhletou dobou mi pořád nedochází, že mám málo munice. Tady jsem měl zabít Hčkem. Měl jsem zabít Hčkem, měl bych o další jedno APčko navíc. Uh, takže v této bitvě prostě bohužel musím říct špatný munice management, ale jak říkám, mně se tohle nikdy s žádným tankem, když nepočítám det Staru, nestalo, že by mi prostě došla munice. A já na tom LTčku vozím 7 Hček. Vozím tam 7 Hček, protože uh, to LTčko prostě nabíjí tak rychle, jak nabíjí, na těch Hčkách máte 420 alfu a jste brutálně pohybliví a vy, co chodíte na streamy nebo vy, co hrajete sami LTčko, víte, že vystřílet 7 H za bitvu není vůbec žádný problém. A že prostě, když bych hrál 10-15 bitev, tak minimálně v jedný vystřílím všechny ty Hčka. A uh, já teda po této bitvě jsem si dal jedno héčko pryč a jeden gold navíc. Ale uh, bohužel tady mě podělalo to, že hraju víc héček Na drtivou většinu bitev, kde prostě se ty hečka hodí, že jo, protože prostě proč, že jo, není nic lepšího, než přijet, nevím, k nějaký E5C a zabítý jí sedmi hečkama během prostě 20 sekund, nebo 30 sekund. Ale tady bohužel a mě to strašně potopí. Takže já se tady ještě mrca sem dopředu, dozadu, snažím si nenechat dát ránu a, a teďka potřebuju zabít si tu stovku. Zabijeme stovku, SM5 mě naštěstí netrefuje. A mám minutu 40 do 5 kg, 6740 damage. Z 1 V5 jsem to stáhl na 1 V1. Ale mám bohužel poslední tři goldový AP. A já jsem teďka na stream úplně říkal, teďka mi to už někdo napsal, teďka mi už došlo, že nemám munici. A úplně jsem říkal, prosím, já ho potřebuji zapálit, hro, prosím, zápal, zápal. Bohužel, 249 troll tady jsem se rozhodl střílet hečka. Já nejsem, a tady jako další chyba, ale prostě, já nejsem naučený, do jakých míst dávají nejvíc damage neprobíjející hečka. Já jsem ze hešfáva naučený, kam probíjet hečka, když máte silný hečka, ale prostě za boha nevím, kam s LTčkem budu teďka dávat za nejvíc damage. Takže jsem zkusil prostě do zadku, dal jsem mu, já nevím, za nějakých 50, Tady jsem zkusil teda ještě jedno AP, tady jsem ho zkusil zapálit. Ne, tady jsem ještě zkusil hečko za 39. Tady jsem dal uh, to goldový AP, zapálil jsem ho opravdu, ale on se uhasil. A tady, to už je prostě víceméně jedno. Každopádně, já jsem myslel, že prostě mu budu dávat nejvíc damage hečkama prostě, nebo já jsem už jako byl zoufal, já jsem nevěděl co a podívejte, co se teďka stane. Teďka dám hečko za 150 do pásu. To, kdybych věděl a střílel tam ty hečka všechny, tak bych to ještě možná těma hečkama upižlo. Překoukejte prostě, já mu dám na pás. 259 hečkem. A já si tohle to budu pamatovat a pokud se něco takového stane, tak střílet prostě jsem... Nebo já nevím, pro... Já nevím, já nevím prostě, tohle byla nejhorší možná situace, která se může člověku stát, no a prostě teďka mám poslední APčko, 30, 30 sekund do konce, a uh, teďka prostě jsem už byl zoufalý, brečil jsem tady prostě, zkuhral jsem, jak jsem mohl mít 8500 damage, jen v 5 kolobana, a teď jsem si říkal, no dobrý, tak prostě mám ho ještě píknout a řekl jsem si, že na to už kašlu, že prostě to uhraju na remízu, aspoň ať si uh, nekazím uh, KD ratio. <laughs> Takže... Bohužel. Bohužel. Sedm heček na LTčku a k tomu několik dalších uh, chyb, docela mizerná efektivita. Mě stály 1 V5 8400 damage kolobana. Takhle to bylo jenom teda 7800 MK válečníka High kalibr. Uh, Redley Walters, docela pěkný kredity, když se podíváme na tým, tak, tak nějak takhle to vypadá. A efektivita, bohužel, 42, 38, 36. Což není zas tak málo. Jenom 6 nábojů letělo vedle, což při uh, celkovém počtu nábojů vystřelených 42 není zas tak strašný. A bohužel jsem tady měl ty hečka, který jsem musel střílet do sn 5 A bohužel. Každopádně přišlo mi to jako velmi zajímavá bitva, jako asi jedna z nejzajímavějších bitev, který jsem zahrál za hodně dlouhou dobu a tady máte teda videjko, takže tak. Uh, já doufám, že se vám teda tady ta bitva líbila, pokud jo budou strát za palec nahoru, pokud byste chtěli tenhle ten kanál podpořit ještě nějak víc a zároveň si odemknout velmi zajímavý výhody, tak je tady samozřejmě možnost členství už od 14,90 korun měsíčně, v Podkaz v popisu Moc předem děkuju a ty výhody tam jsou fakt docela pěkné, jako třeba sleva na Touch, touch Reshop, odemčení, 800 záznamů streamu na tomhle kanále a teda teda. Takže jo, doufám, že se vám teda ještě jedno videjko líbilo a budu se nás těšit někdo nějaký dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně